Dobrý večer, právě se nacházíme v Interhotelu Moskva, kde za pár okamžiků vypukne vánoční studentský ples. Právě se nacházíme u hlavního vstupu plesu, kde už v plném proudu se předávají náramky. Kolik lidí jste už pustili dovnitř? Tak prozatím to bylo 100 lidí. Hodlete to být celý večer, nebo vás někdo vystřídá? Máme tady rozdělené směny, takže se střídáme. Děkuju, příjemnou službu. Celou tuto akci má na starosti Studentská rada Gymnázia Zlín a proto zde máme předsedu Martina Zečka a Zuzanu Gregurkovou, aby nám odpověděli na pár otázek. Kolik studentů má přijít na dnešní ples? Tak dnešní návštěvnost plesu je odhadována zhruba na 700 hostů. Jaké bylo největší lákadlo? Zuzi, můžeš začít? Já si myslím, že by to mohlo být barmani, kteří tady budou mít svoji show a hlavně taky krásné holky pro chlapy, krásní kluci a hlavně to, že je před Vánocema. To znamená, že každý si chce užít pořádnou party a myslím, že tohle bylo to největší lákadlo. A já si myslím, že největším lákadlem plesu je módní přehlídka. Od kdy se takový ples už připravuje? Ples připravujeme zhruba už od ledna, když si bukujeme první vystupující, aby měli na náš ples volný termín. Děkuju za rozhovor. Tak a my už zde máme prvního návštěvníka. Viděl jsi už program a na co se nejvíc těšíš? Ano, zatím mi přijde, že nejlepší z večera bude určitě módní přehlídka. Plánuješ zde být až do konce nebo plánuješ odejít dřív? Určitě, rád bych byl, kdyby ples skončil i později. Ahoj. Čau. Vidím, že se koukáš na program, co se ti na něm líbí nejvíce? Hej, asi ta módní přehlídka, protože tam vystupuje kamarád. Tak to je super. A plánuješ tady zůstat až do konce? No jo, určitě, i na afterparty někde. Samozřejmě. Tak to je super, to se budeme těšit. Podařilo se nám odchytnout barmana, který předvedl neskutečnou show. Zeptám se ho, jaká část byla nejhorší? Nejhorší bylo, když se na mě dívalo naráz 20 000 dámských očí. A jak dlouho tuhle činnost děláte? Tuhle činnost dělám od včerejška. Od včerejška? A jak rychle jsi se tak stihl naučit? A trvalo to asi 24 hodin. No, gratuluju. Děkuji za rozhovor. Máte za sebou první přehlídku, jak se cítíte? Výborně! Jo, dali jsme to! Spadla z nás největší tréma. Doufám, že v té tmě nás nikdo neviděl. Jo, jak dlouho vám trvaly přípravy? Po několik celý rok, dnes. Celý rok jsme trénovali. Od loňského plesu jsme to trénovali, takže doufám, že to diváci zúročili. Měli jste velkou trému? Jo. Ano, jo, ano, opravdu. Tak holky, já vám děkuju moc za rozhovor. Jste všechny krásné, vypadáte jak princezny. Moc vám to sluší. Ty jsi taky krásný. Děkuji, děkuji. Tak, za malý okamžik nás bude čekat další přehlídka a holky, co nám budete předvádět? Budeme předvádět společenské šaty z obchodu Bar. Z Bara stylu. A které můžete zakoupit na Čepkově a paní Hubíková se na vás bude velmi těšit. Holky, jste moc krásné, trvaly vám dlouho přípravy? No, od 3 hodin jsme byli vlastně, vlastně se nám líčili, dělali se nám vlasy, no a teďka už čekáme na přehlídku. Bylo to náročné? No, trošku, ale my si to užijeme, my se na to těšíme, takže myslím si, že to bude v pohodě. Co nožky, nebolí vás? Bolí. Začínají. Bolí. Já myslím, že na holky se budou všichni moc těšit. Já vám moc děkuju za rozhovor. Jste moc krásné, sluší vám to. Děkujeme. Po
podařilo se nám odchytnout krásnou sešnu, které to dneska vážně sluší. Je za náma půlka programu a chci se zeptat, co se ti líbilo? Nejvíce mi asi líbil barman, ale přehlídka byla taky skvělá, slyšeli měli krásné šaty. Já doufám, že to dneska budeš užívat a krásný průběh večera. Ahoj, díky za rozhovor. Máme tady dalšího návštěvníka, jak se ti líbí program? No, tak z těch módních přehlídek jsem byl poněkud zklamaný, když jsem o nich slyšel, zatím jsem žádnou neviděl, takže možná to je i dobré. To je škoda, já doufám, že další přehlídky uvidíš a budou se ti líbit. Je tam moc velká řada dole totiž a než se sem člověk dostane, tak je to problém. Jo, stane se no, tak díky za rozhovor. Před pár okamžiky jsme se všichni dozvěděli, že tady pan Štěpán Sakin je novým místopředsedou studentské rady. Jaké jsou vaše prvotní pocity? Já vůbec nevím, co se děje, já jsem to vůbec nečekal a jsem velice poctěn a určitě tuto funkci budu zastávat velice, velice zodpovědně. A těším se na to. Jo, já vám přeju hodně úspěchů, ať se vám tam daří, ať vás všetci uctívají v dobrém i v zlém. Ať studentskou radu jdete s ní jenom dopředu, ať vám všechno jde dobře. To je jasné, to já se budu snažit, abychom studentskou radu vyšvihli úplně do hvězd, jako to nikdy předtím nebylo a prostě věřím, že to půjde. Děkuji za tenhle významný rozhovor. Pro Gimzl TV Petr Šiška a Eliška Fojtů.